Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večera. Drama o nelehkém osudu válečného veterána. Komedii o muži, který se rád připlete do všeho. Nebo drama z doby příprav slovenského národního povstání. Návrat domů, Tchán a nebo Soukromná vojna. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.